Tak, vážení přátelé, zdravím vás jménem Purple Trading a jménem portálu FX Street. Vítám vás na dnešním webináři Ondřej Hartmann, psychologické desatero. Ještě než začneme, rád bych se vás zeptal, jestli jsme vidět a slyšet. Poprosíme do chatu nějaký rychlý koment. Super, tak už nám tady lítá, že jsme vidět, paráda. Super, díky moc. Super, je vás tady hodně, určitě nás to těší. Ještě předtím, než úplně začneme, můžu dělat nějaké zahájení a představení, tak bych vám doporučil, jestli chcete vidět následně celou prezentaci, můžete si nás připnout s Ondrou takzvaně do doku, když kliknete na, vlastně u nás u těch hlav na ten čtvereček s tou šipkou. To znamená, přeskočí vám následně naše obličeje nad chat a uvidíte celou prezentaci. Tak, ještě jednou vítám vás, zdravím vás, abychom udělali nějaký kontext, tak v prosinci už proběhl webinář na psychologii tradingu, nicméně měl velký úspěch, proto jsme se rozhodli, že ho zopakujeme. Vlastně bude to 60-minutový webinář o psychologii tradingu. Je to sice náročná disciplína, ale to říká se až 60% úspěchu, proto se na ní podíváme s naším čestným hostem a to je Ondra Hartmann. Ondro, zdravíme tě. Tak zdravím všechny, zdravím vás FX Streetu a těším se na dnešní webinář. Díky moc, Ondro. Myslím si, že představování skoro není nutné, ale přesto Ondra Hartmann je profesionální obchodník. Je to zakladatel portálu FX Street a taky je to samozřejmě autor mnoha publikací, například knihy Jak se stát forexovým obchodníkem a mnoha dalších knih. Pro mě to byla jedna z nejlepších knih, když jsem začínal s forexem, takže Ondro, moc krát díky za to. Super, díky. Ještě bych doplnil, že na té fotce, co tady Teka tam dal, tak tam mám asi o 15 kilo víc. Budeme to muset aktualizovat, máme tam totiž hezký logo toho Parplu v pozadí na tobě, takže budeme muset provést nějakou aktualizaci. Zároveň je Ondra mentorem, koučem, má víc než 15 let zkušeností. Myslím, že jsme se minule bavili, že se to blíží skoro ke 20 letům, ono se to asi už počítá, že? Takže minimálně je to rozhodně profesionální obchodník se vším všudy, proto je to relevantní člověk pro řešení psychologie tradingu. Tak a ještě než předám Ondrovi slovo, tak dám nějaké základní info k sobě. Moje jméno je Josef Zeman, pracuji v Purple Trading a pomáhám tady klientům zdokonalovat jejich tradingové dovednosti. Zároveň taky řeším psychologii tradingu a obchoduji už víc než 6 let. Není to tolik jako Ondra, ale doufám, že bude Ondra rád, když občas ho třeba něčím doplním nebo se ho na něco zeptám v průběhu jeho prezentace. Tak. Zároveň, myslím si, že můžeme pomalu na to přejít, na samotný hlavní program. Co se týká nějakého upozornění, tak určitě všechno, co řekneme, tak je potřeba říct, že to není investiční doporučení. Veškeré věci jsou zde edukační, to znamená, je potřeba určitě si uvědomit, že obchodování je velmi rizikové a proto je potřeba na to dát pozor. Tak. Já si myslím, že pomalinku můžeme přejít tomu samotnému hlavnímu programu. Co se týká dotazů, tak pravděpodobně dnes asi nestihneme, ale můžete je určitě sem psát, my si je budeme ukládat a je právě dobrá novinka to, že my za 2 týdny máme v plánu udělat ještě následný navazující webinář. Ten webinář bude pro naše klienty Purple Trading, to znamená, pokud ještě nejste, tak se jim určitě můžete stát a registrovat se na našich stránkách. A vlastně tento webinář bude teda za 2 týdny, 22.4., kde budeme, dejme tomu na volné téma s Ondrou, diskutovat vaše dotazy a vlastně řešit právě téma psychologie tradingu více do hloubky přímo toho, co vás zajímá. Takže dneska to bude vyloženě edukační, můžete načerpat nějakou inspiraci, dotazy a následně za ty 2 týdny doufám, že se tady zase všichni uvidíme a budeme si moci popovídat na právě téma psychologie tradingu více do hloubky. Tak, já si myslím, že teď v tento moment můžu Ondrovi předat slovo, ať to nezdržujeme. A Ondro, je to tvoje. Tak, děkuji. Děkuji za slovo. Takže teda ještě jednou všem, dámy a pánové, hezký večer. Já vás všechny vítám na mém dnešním webináři na téma psychologie tradingu. Než budu pokračovat a než se teda v krátkosti představím, tak jenom tady znova teda ještě upozornění na ty rizika. Asi nemusím nikomu připomínat, že spekulování je spekulativní a
ale dneska v podstatě na tom semináři bude jenom povídání o psychologii, dneska tady nebudou žádné investiční doporučení či cokoliv. Mimochodem, nedávno, kdo jste byli na tom webináři, tak jsem tam mluvil o tom polském zlotym a maďarském forintu a tento týden skončilo všechno docela luxusním zisku, tak doufám, že jste to někteří z vás úspěšně zobchodovali, ty moje tipy. Tak. Takže tolik teda na ty rizika a pojďme teda na webinář. Já, jak jsem vlastně, ještě jsem se domluvil vlastně s kolegou, že vlastně klidně, pokud budete nějaký dotazy, ptejte se, buď to já, nebo Pepa mi je přečte, nebo Pepa mi to, ten webinář bude doplňovat, aby to pro vás bylo živý, záživný i pro mě, aby to nebyl jenom monolog, že si tady budu sám něco sobě říkat z prezentace, ale chci, aby to bylo prostě živý a třeba i pro někoho individuální, když se zeptáte na cokoliv, co vás zajímá. Tak, představení teda, kdo jsem, co dělám. Takže jmenuji se Ondřej Hartmann, založil jsem portál fx3.cz, největší portál o obchodování na finančních trzích v České republice i na Slovensku. 16 let jsem full-time trader, neskutečná doba, ale prožil jsem prostě krásný léta v tradingu a budu dělat trading do konce života, já to prostě miluju, zbožňuju. A z toho vlastně 11 let učím začátečníky i pokročilé, jak ziskově obchodovat na finančních trzích právě v rámci toho mého portálu fx3.cz. Vždycky říkám, jsem na to pyšnej a hrdý, je to činnost, která nám jde dobře, i to školení těch traderů, protože nejsme žádní pseudoškolitelé nebo žádní teoretici, kteří by byli pár lekcí před vámi, ale jsou za náma prokazatelné výsledky a reference našich klientů a studentů. A ze stovky traderů jsme dneska vychovali ziskové profesionální tradery. Dokonce učím i dneska bankovní tradery, najímají si mě i velké finanční instituce a fondy. Takže mám z toho radost, že opravdu to, co vyučujeme, je, si myslím, že velmi, velmi ziskové a funkční. Takže na to jsem pyšnej a hrdej. A zároveň spravuji i fond pro kvalifikované investory, zabýváme se i správou kapitálu. A napsal jsem vlastně několik knih, přičemž tyhle ty dvě jsou asi ty nejznámější nebo absolutně nejprodávanější. Staly se vlastně obě nejprodávanějšími knihami v Česku, dokonce i na Slovensku, takže i česká knížka se takhle uchytila na Slovensku. A pro úplné začátečníky je ta knížka Začínáme na burze, pro toho, kdo vlastně nemá s tím žádnou zkušenost, měla by to být povinná čerba. Je to knížka opravdu od úplných základů a pro středně pokročilý, ale i dá se říct i pro ty začátečníky, ale jsou tam už pokročilejší věci. Je ta modrá knížka, jak se stát forexovým obchodníkem, kterou vlastně řekl Pepa, že četl i při svém začátku. Vlastně obě knížky vyšly v druhém rozšířeném vydání. Tak jenom tolik v krátkosti ke mně, ale pravděpodobně, pokud obchodujete nebo se zabýváte, nebo jako zajímá vás trading, asi byste měli znát portál fx3.cz, pokud neznáte, tak koukněte. Je to vlastně jako náš portál, který byl stvořený tak, aby byl pro každého tradera, aby si tam každý našel to, co potřebuje. Takže začátečníci, vzdělávání, možnost koupit si naše knížky, webináře, semináře, konzultace, denní analýzy. Zhruba denně vydáváme nějakých 70 článků, 70 odborných analýz, takže jsme na tomto poli jednička na československém trhu. Diskuzní fórum, blogy uživatelů a tak dále. Prostě je tam neskutečně množství informací. Koukněte na portál, kdo by neznal, a uvidíte. Tak, tolik teda ke mně a k portálu fx3.cz a pojďme na... Já si tady přečtu teďka jenom tady vzkazy, zdravím tady spoustu známých jmen, já mám co dobrou paměť, tak si pamatuju jména a obličeje, zdravím Zdeňku do Karlových Varů, tam vidím tady i jména, zdravím tady dokonce Zdendu do Václavic a tak dále, děkuju tady za vzkazy. Takže to je super, když tady mám i takhle jako známý a známé čtenáře a klienty z portálu fx3.cz, to mě těší. Tak, a jak říkal vlastně Pepa,
ptejte se na cokoliv. Samozřejmě ten prostor, mám dneska zhruba hodinku, prostor je omezený, ale dneska nemusíme nic stihnout. Právě z toho důvodu jsme vyřešili, že příští, za 14 dní, že jo? Mm-hmm. Bude ten seminář, bude ten webinář druhej, kde naopak se budeme těm dotazům věnovat velmi individuálně a bude to vlastně celý jako debata vlastně s váma a budete nám psát dotazy, my na to budeme odpovídat. Dneska bych tady vlastně projel tu prezentaci, kterou jsem si vlastně pro vás připravil. Ono, pro některý z vás tohle bude opakování, protože vlastně pro velký úspěch tohle to opakuje, protože my jsme vlastně s Pepou tohle měli, tuším, v prosinci a byl tam o to extrémní zájem, přihlásilo se rekordní množství lidí a bylo to tak velký zájem, že jsme právě to chtěli proto zopakovat a ten příští za těch 14 dní, ten bude vlastně jako novinka, tam budeme řešit ty vaše dotazy. Tak jo, dost povídání okolo a pojďme na to. Takže cíl tohoto webináře hodinkového, budu se snažit cílit to do těch 18:30 a i když to mě znáte, víte, že občas se mi stane, že občas třeba mírně přetáhnu ten čas, ale dneska ne. Bude to teda na téma obchodní psychologie, ukážeme si vlastně myšlení ziskových úspěšných traderů. Představím tady hodně pouček, které by měly zlepšit vaše obchodování. Vybral jsem tady, ta psychologie je tak rozsáhlá disciplína, tak rozsáhlý téma, že jsem se pokusil tady prostě dát na 30 stránek to, co si myslím, že by mělo být ten základ pro to pochopení. Jo? Tak. Tenhle graf, který ten teďka vidíte na tom vlastně před vámi na obrazovce, podle mě vlastně určuje to celý, vlastně, o čem ten celý trading je. Pod tajto se krví podepíše každý profit trader, ale samozřejmě začátečník tomu neuvěří, že když řeknu, že hele, úspěch tradera je v 60% psychologie, 30% řízení peněz, money management, risk management a pouze 10% považuju za důležitý to, podle čeho obchodujete, jestli podle klouzavých průměrů, price action, různých dalších indikátorů, ukazatelů a tak dále, to opravdu není v ten úspěch toho traderu. Protože znám stovky úspěšných traderů a neexistuje jakoby jedna pravda, že by jako jenom jeden ten přístup byl správný a jenom ta jedna pravda je ta správná, že jenom jedna strategie může fungovat naopak. Každý vlastně obchoduje jiným stylem, na jiným časovým rámci, podle jiných indikátorů a nebo jako jiný technický nebo fundamentální analýze. Takže to opravdu není v tom systému. A naopak všichni se shodnou, že ten graf tento, který tam je, je opravdu pravdivý. Dokonce někteří mi říkají, že je to dokonce 80% psychologie a myšlení. Jo? Takže jenom tolik zamyšlení pro vás. Samozřejmě začátečník si myslí, že jo, člověk se věnoval nějaký nudný psychologii, je trapný, nějaký povídání, si přece vím, jak myslím, přece vím, jak si vedu obchodní deník, proč bych se tím zabýval čas, já chci tam ty obchody střílet, pálit, vidět ty grafy a mít tam ty indikátory, barevný, zelený, fosforový, bliká to jak ve Star Wars, ale věřte mi, každý profík se potaj to podepíše, že takhle to doopravdy je. Tak. Když tak to pořekni, jestli by byl nějaký dotaz nebo od tebe nějaká připomínka, klidně. Já jsem právě chtěl říct, no, že jeden čas jsem si říkal skoro i 90% psychologie, že by v tom bylo, ale to je hodně smělý tvrzení a to samozřejmě úplně už nedává smysl, protože i money management je velmi důležitá věc a teď, jak je COVID poslední rok, tak jsem se do money managementu vlastně opřel ještě víc, takže musím samozřejmě i jeho váhu tam velmi dobře uznat, protože zlepšuje efektivitu. Super. Tak, třeba teďka řeklo hodně lidí teďka naopak v té právě době, jakoby v té době covidový, tak o to víc teďka dbaj na tu psychologii. Zajímavý, tak to mám obráceně. Tak, předpokladem pro dobrou kvalitní obchodní psychologii, to znamená pro tu většinu, pro těch 60%, aby to vůbec mohlo fungovat, dávat to smysl, jsou tyto tři hlavní jako takový ty kritéria, které jsou pro to předpokladem. Za prvé,
Měli byste vůbec k tomu přistupovat tak, že byste měli obchodovat s vyčleněným rizikovým kapitálem? Co to jako je? Že to je tak individuální, že na to neumím úplně přesně odpovědět, ale jako říká se, nebo jako obecní pravidlo je, že rizikový kapitál je takový peníze, který si můžete dovolit přijít a jakoby o ně přijít a psychicky vám to jako neublíží, nepoloží to vaší rodině, nepoloží to vás. A obecně se říká, že třeba by to mělo být 10% vašich volných peněz a to je takzvaný rizikový kapitál. Prostě zkrátka dobře, neměli byste do tradingu dávat většinu vašich peněz, protože o to víc jakoby budete na tom, jako, že jo, jako závislí na těch penězích a budete se toho bát, budete dělat chyby, obchodovat ve stresu a tak dále a to nepovede k dobrým výsledkům. Jo? Dále nespoléhání se na pravidelný vysoký měsíční příjem z obchodování, to je vlastně jednoduchý, protože já vždycky říkám, trading je vlastně jako podnikání. Že jo? Není to jako, že jste zaměstnán, dostanete na konci měsíce pravidelně, že dostanete pravidelně vždycky na konci měsíce výplatu, ale naopak jako v podnikání vlastně víte, že je měsíc, kdy se firmě daří lépe, hůře a to samý v tradingu, že jo. Když si někdo dá cíl třeba, hele, chci vydělávat 5% zhodnocení kapitálu měsíčně, tak je to podle mě nebezpečný v tom smyslu, že vlastně kdo obchoduje, tak ví, že každý měsíc jsou ty trhy jiný. Každý měsíc máte jiné příležitosti, v trhu je jiná volatilita, prostě třeba váš systém generuje v březnu 200 obchodů, naopak v únoru třeba jenom 50 obchodů a nesplnil byste ten váš cíl. Takže proto si myslím, že není dobrý jako říkat si, hele, chci měsíčně vydělat třeba 200 000 korun v tradingu, je podle mě velmi nebezpečný. Lepší je, jakože pochopit, že trading není jako sprint, ale je to maraton a zisky se počítají u profíku na roky, takže raději si říct, hele, dobrý, budu třeba cílovat 50% zhodnocení kapitálu za rok, přitom vím, že třeba jeden měsíc v tom roce může být třeba ztrátový, nebo dva měsíce můžou být ztrátový, nebo jeden měsíc vydělám 10%, druhý měsíc vydělám třeba jenom procento, prostě každý měsíc může být jiný, ale ten cíl bude teda roční. Takže i tady ten přístup podle mě jako vám zlepší to obchodování. Já tady povídám a ono jako čas běží. A jsme na sedmý stránce. Tak tohle jsou takový ty základy, které jsou docela důležitý, takže potom můžeme třeba zase udělat něco rychlejšího, rychlejší kroky. Ok. A samozřejmě ten poslední krok, že jo, neobchodovat s půjčenými penězi, tak to já si doufám každému jasný, to prostě jako nevede. I když mám jako klienta, který mi řekl jako jednou, že obchoduje s penězma půjčenýma a že naopak mu to stres nedělá, protože ty peníze nejsou jeho, tak to jako nemyslím, že je ten správný jako úplně přístup a já bych teda jako nechtěl obchodovat s půjčenými penězi, jako jo. Takže asi tak. Tenhle obrázek jsem si teďka připravil a to je vlastně o čem je ta celá psychologie, vlastně o čem to je, to znamená, jaký jste typ obchodníka, jak se u toho cítíte. Jestli jste jako ten obrázek napravo, jako ten pán, který je z toho prostě na prášky a stresuje se, sleduje každej prostě v obchod a opravdu vlastně chodíte a sledujete vlastně každý pohyb na grafu, bojíte se ztráty a říkáte, běž ty mrcho od toho stop lossu, jo, a budíte se v noci spocený, abyste se podívali, kde je dolar vůči japonskému jenu, jestli vám zasáhli take profit nebo stop loss a tak dále, tak to je ten špatný přístup a měl by se to okamžitě změnit, jo. Naopak, pokud jste jako ten, ne pán, ale jako ta paní nalevo, opravdu jako v pohodě, trading si užíváte, je to pro vás naprosto v pořádku, prostě bezemoční záležitost, tak to je to tam, kde chcete být a to má být ten cíl, jo. Mně se líbí ta kofeinová infuze, to úplně přesně vystihuje takzvaného vystresovaného tradera. Já se teda musím přiznat, že jsem něco podobného měl v mých začátcích, když jsem se věnoval scalpingu a zjistil jsem, že scalping úplně není pro mě. S tím, že teda samozřejmě scalping v žádném případě neskazuju, určitě scalping je velmi dobrá aktivita, ale zjistil jsem, že mě prostě nepasuje, což taky je součást psychologie, najít si svůj styl. A to předbíhám. Přesně tak. Ale jako divil by se, kolik obchodníků
jako obchoduje jako ten obrázek napravo. Jo? Jako fakt jako mě to překvapuje, že lidé obchodují s extrémně velkým kapitálem nebo kapitálem, který jim prostě nevyhovuje, a proto prostě, jako já říkám, tím se ale zamykáte dveře do toho ziskového tradingu, jo, vlastně sami, že jo. Tak. Rozdíl mezi úspěšným a neúspěšným obchodníkem je pouze v jejich psychologii myšlení, nikoli v jejich systému. Jo? Dám příklad, když dám stejný obchodní systém se stejnými pravidly, třeba mezi 10 obchodníků, tak ten systém bude mít konstantní jasný pravidla a na konci měsíce bude mít z těch 10 obchodníků každý jiný výsledek. Protože někteří prostě obchodník bude porušovat pravidla, bude obchody ukončovat dříve než utek profitu, naopak bude třeba někdo posouvat stop lossy, někdo třeba dostane 3 ztráty, ho to znervózní, do 4. obchodu nepůjde a zrovna byl ten ziskový. Prostě nedodržování té disciplíny těch pravidel a vlastně jakoby to myšlení, ten přístup k tomu povede, že opravdu vlastně rozdíl bude v té psychologii myšlení a není to o tom, jakoby o tom systému, o té strategii. Tak, je samozřejmě potřeba vědět, že všichni obchodníci mají své dobré, špatné dny, že jo, ale prostě ani ten nejlepší obchodní systém na světě, kdyby existoval nějaký za miliony dolarů, koupený třeba od nějakých bankovních traderů nebo nějakého hedžového fondu, tak ani takovej systém prostě nebude a nemůže už z logiky mít 100% ziskovost. To prostě nejde, tou záruku dostanu k tomu takzvanému hledání svatému grálu, ale prostě prvořadé je vždycky ten přístup toho tradera k tomu trhu. Jo? Mimochodem byste se divili, že třeba ty bankovní tradery, který já znám osobně, mám tu čest, tak vlastně obchodují primitivní jednoduché systémy. Jo? To, a i oni mají ztráty, stop lossy, to opravdu není, že obchodujete pro banku nebo pro hedžový fond, že jako jste genius nebo že máte svatý grál, to tak není. Takže opravdu to je potřeba na to myslet, s tím se smířit, že prostě jako máte klasické podnikání a tam máte nějaké výdaje, a tak vlastně v tradingu jsou vaše výdaje stop lossy. Jde pouze o to mít více těch zisků nebo větší ty zisky než ty ztráty. Tak budete ziskovým traderem, ale prostě nejde obchodovat jako ze 100% úspěšností. Stejně jako nemůžete podnikat jako bez výdajů. Tak. Prostě občas se budu samozřejmě třeba malinko opakovat, ale prostě psychologie opravdu je to nejvíce zanedbávaná a opomíjená součást obchodování. Začátečníci o tom nechtějí slyšet, neuvěří. Proto i vlastně tady mě těší, že tady vidím dneska vlastně jména jako známých klientů, kteří třeba už ty základy znají, mají ty základy a proto třeba už obchodují v reálu, tak už mi uvěří, že opravdu to je v té psychologii, proto se o tu psychologii zajímají. Začátečník paradoxně začíná jako na druhé straně jako toho vzdělávání, spíše ty strategie, a teprve potom, až si to vyzkouší s reálnými emocemi, tak pozná opravdu, že tu psychologii opominul a je potřeba se jí věnovat, pochopit to. Vlastně, co to vlastně ta psychologie, jako z mýho pohledu, je to vlastně to poznání sebe sama, poznat, jak ten obchodování cítím, jak vlastně reaguju, co jsem schopen, když to teďka přeženu, co jsem schopen vydržet, že jo, na maďarském forintu a polským zlotým jsme to vydrželi jako luxusně a ty zisky byly gigantický. Takže vlastně je to o tom vlastně poznání, věřit té strategii, jaký má pravidla, jaký má ta strategie, statistiky, jenom tomu vlastně věřit. Z mýho pohledu dneska je vlastně trading už v podstatě jakoby nuda. Je to stereotyp, prostě mám strategii, dodržuju ty pravidla. Jestli jedna strategie má zrovna horší období, tak mám dalších 10 strategií, které obchoduju, ty mi to mezi sebou diverzifikují, ale ty strategie držím, znám je, obchoduju je, systém mi řekne vstup do obchodu, tak vstoupím. Vlastně jakoby poslouchám ty moje vytvořené pravidla a vlastně to jenom jakoby odklikávám. Pro mě to je opravdu dneska jako pohodička. A prostě miluju to.
Jak tomu doplním, že ona zároveň je ta psychologie, ona hezky to řekl, že vlastně tou psychologií poznáváš sám sebe a tím pádem můžeš být třeba více disciplinovaný a lépe si vlastně zlepšit ten trading. A ono je to právě dvousečná zbraň, že v momentě, kdy poznáš i vlastně lépe sám sebe, tak dokážeš trošku lépe i predikovat chování třeba i jiných lidí. A samozřejmě ten trh je složen z více lidí a tím pádem můžeš třeba i lépe potom navnímávat ten trh. Takže psychologie může jedině pomoct. To rozhodně, to si řekl dobře, to je přesný, přesně tak. Já vlastně dokážu, že jakoby, že tak vlastně to, co obchodujeme, to, co vidíte vlastně v grafu, to jsou vlastně pouze názory toho trhu, že jo. Jestli trh prudce klesá, je tam nějaký strach, že jo, nedůvěra ten instrument, který lidé prodávají, naopak trh roste, je tam důvěra, nějaký optimismus, že jo, to, co lidé nakupují, takže vlastně to, co obchodujeme, je vlastně psychologie toho trhu, že jo. A kolikrát třeba jste o někom řekli, jo, hele, kámo, já jsem věděl, že tohle uděláš, já jsem věděl, že se takhle zachováš. Toho člověka znáte, máte s ním nějakou zkušenost a víte, jak se ten člověk chová v určitých situacích, vlastně jako jeho psychologie je vlastně jako pattern, co se opakuje. Třeba víte, že ten člověk, když se mu něco nepodaří, tak třeba mluví, že to řeknu třeba vulgárně, nebo třeba, nevím, něco se mu povede, tak skáče do vzduchu, nebo háže rukama na všechny strany. Prostě víte, jak se chová v těch situacích, jakoby, co se mu stane nebo mohlo stát. A vy víte, ho znáte, máte zkušenost, že takhle bude reagovat. Řekli jste mu, hele, věděl jsem, že se takhle zachováš, že tohle uděláš. A vlastně to samý je vlastně trh, že jo. Mám s tím zkušenost, obchodu mnoho let a už jako dokážu predikovat, jak se ten trh asi zachová na různých úrovních, jaká v obchodní seance je pro ten trh důležitá, že přichází noční růst na ropě a tak dále a tak dále. Prostě už máte nějakou zkušenost s tím trhem, víte, že Libra reaguje hodně na kulatý čísla a td., jo? Tak, důvodem vlastně, proč většina lidí tradingem ztrácí, že jo, nebo obecně je to samozřejmě u každého broukera jinak, vlastně u vás Sparklu máte asi s duším nejziskovější procento obchodníků v Evropě, což mě těší. A jestli třeba můžou i jako různé vzdělávací akce a podobně, což je samozřejmě super, ale třeba u vás to je tuším 30% ziskových, 70% ztrátových, ale obecně u ostatních brokerů je to třeba to číslo někde 80-20. A takže vlastně už to vlastně řekl tu myšlenku jako můj oblíbenec Robert Kiyosaki, známý americký investor, kdo zná, řekl, pokud chcete skončit jako všichni ostatní, tak dělejte to, co ty ostatní, že jo? Takže ta myšlenka. A to je vlastně v tradingu, že jo? Pokud chcete být jako 80% lidí, kteří jsou na svých, na nule, nebo prodělávají, tak vlastně obchodujte stejně jako oni. A dělejte to, co oni. To znamená, oni se nezajímají o psychologii, nezajímají se o money management, nevzdělávají se v tradingu a jenom u toho sedí a klikají jak na videohru, jako kam ten trh by mohl jít a obchodují nějak podle své intuice nebo to, co zrovna vidějí, cejtějí, jo, takže nebo čtou domněnky a názory jako jiných různých horších nebo lepších analytiků, jo, takže i to je vlastně ta myšlenka, jo, prostě pokud budete dělat to, co ti ztrátoví a chovat se jako oni, že jo, a mít k tomu ten přístup, tak prostě bohužel jako nebudete mezi těch 20% ziskových traderů nebo u pár plů 30% ziskových traderů, jo? Trader musí být chladný, vypočítavý, logický, musí umět zvládat svoje emoce, prostě nesmí nechat, jakoby, aby prostě mu ty emoce zabránily vstupu nebo naopak pomohly z výstupu obchodu nějaké negativní emoce. Ty základní jsou, že jo, strach a ta nenasytnost, ta chamtivost, to jsou ty hlavní vlastně i tržní vlastně chování, proč se vlastně vůbec pohybuje trh, i díky vlastně té psychologii těch účastníků, díky těmto dvou hlavním emocím, ale vás by to nemělo jako ovlivňovat. Ten strach, že jo, v tradingu je asi nejčastější emoce. Ono obecně, jestli třeba teďka nás třeba sledujete z domova, máte třeba po ruce i tušku, tak si klidně pište poznámky, protože i když tady záznam bude, je to tady v prezentaci, tak říkám třeba, nebo obecně, když máte třeba deník, tak si do toho deníku píšete nějaké svoje poznámky a obecně jakoby považuji strach za nejsilnější emoci a ta vlastně ovlivňuje všechno.
se podíváte, tak vlastně v trhu, že jo, máte bíky, medvědy a vždycky jsou ty medvědi vlastně, jak se říká, že bík chodí po schodech pěšky nahoru, takže většinou ten optimismus, rostoucí trend je postupnej, že jo, trh vlastně získává jakoby delší čas k tomu tu důvěru a naopak, když přijde nějaká krize, nějaký výplach trhu, že jo, jako třeba přišel loni, touhle dobou, že to vlastně bylo to máme výročí, ty největší výplachy díky tomu strachu z toho covidu, tak vlastně tam opravdu, jak se říká, bík chodil pěšky po schodech, ale medvěd padal z okna velmi rychle. Tak jenom jestli třeba máte nějaký den, kde si píšete vyloženě nějaký jako by vaše nějaký myšlenky, tak abyste nemuseli studovat celou tuhle prezentaci a pouštět si to úplně celý znova, tak vždycky třeba jako vypíchnu tyhle ty myšlenky vyloženě jako takový ty top. Tak, u tom jsem vlastně zmiňoval, pokud prostě budete a já chci, abyste byli traderem, tak prostě se nemůžete vyhnout riziku ztrátám. To k tomu prostě patří. Jako jsem říkal, jako máte v podnikání vaše výdaje, že třeba platíte zaměstnancům platy, že máte nějaký pronájem prostor a tak dále, tak vlastně to k tomu patří, k tomu podnikání, tak stejně patří k tradingu prostě, že trader má stop lossy, občas se prostě mýlí, má ztrátu, má stop loss, to je prostě součástí obchodování, stejně jako u podnikání. Když chápu, že v dnešní době to podnikání je trošku jiný a zvlášť třeba pokud máte restauraci, tak jako dneska spíš máte stop lossy, než ty profit targety, které v tom trhu prostě nejsou, protože máte zavřeno, to je samozřejmě šílený. Tak, ale víte, jak jsem to myslel, tu myšlenku. Tak, koukám, že to máme 13 otázek, nebo dokonce víc otázek, ale jedeme dál, stihneme prezentaci, uvidíme, kolik otázek pak dáme na ten další webinář. Tak už jsme zhruba v půlce, takže musíme jít na to. Jo, dobrý. Časově. Tak, hele, tak, časově, já jsem myslel, že myslíš jako stránkově. OK. Tak, obchodování na finančních trzích lze zbohatnout a dokonce si myslím, až se budou příští vlastně třeba roky, měsíce přepisat ty statistiky, tak já jsem třeba zažil teďka třeba jako opravdu jako neskutečně zajímavý období právě díky tomu covidu a dokonce i klienti, kteří třeba obchodují roky, byli na to připravení, nebo i třeba obchodují jenom třeba rok, dva a zažili tyhle ty turbulence vlastně od loňského roku, to, co je dneska, tak za posledních 12 měsíců, tak si myslím, že teďka opravdu zbohatlo na trzích jako obrovské množství lidí díky těm obchodům a příležitostem, které teďka prostě nastaly. Ale prostě i tak je prostě potřeba pochopit, když víte tu myšlenku od nás, že lze, si myslím, že velmi rapidně obchod úspěšný a zbohatnout, tak ale musíte pochopit tu věc, že prostě nemůžete jakoby být ty hledači toho svatého grálu, že někde jako neustále chodit na ty diskuzní fóra, facebookový chaty, já nevím, co ještě, že někde musí být nějaký dokonalý systém, který nezná ztráty a který se nemýlí, to opravdu neexistuje. A pro vás může být ta myšlenka to, že já se znám i s těma lidma z hedžových fondů a z bankovní sféry i opravdu i třeba s lidma z Berkeley a podobně, třetí největší banka na světě, která působí na Forexu a i oni mají stop lossy, i oni se občas mýlí, mají ztráty i třeba v miliardách a tak to pro vás možná může být opravdu to, že kdyby svatý grál byl, tak ho oni dávno mají, koupili by si ho, najali by si 100 vědců a fyziků, matematiků a co ještě a jako našli by ten svatý grál, ale ten prostě neexistuje. Vlastně to chování jako lidí na trzích je víceméně náhodné, to znamená, prostě nemůžete se vždycky jenom trefit, takže pokud tady to pochopíte, přestanete to hledat a naopak pochopíte tu myšlenku, že opravdu obchodovat se dá velmi jednoduše a přesto ziskově pomocí základních věcí z technické analýzy, to, co vlastně se můžete kdykoliv sami naučit, pochopit, tak to bude pro vás lepší. To, že prostě potom jste obchodník, který může žít kdekoliv na světě, obchodovat, odkudkoliv chce, tak samozřejmě to je samozřejmě to krásné na tom celém, proč asi všichni obchodujete, kvůli té svobodě, což je asi, jako nezná moc biznisu, jako trading, který by byl takhle svobodný, že můžete žít, cestovat, kdykoliv na světě stačí vám pouze notebook, počítač a nepotřebujete
být závislí na nějaký vládě, na nějakým uskupení a podobně. Jo? Tak. Úplně vlastně jednoduchý věci, že jo? Jako obchodovat ve směru trendu, to se všude píše ve všech knížkách, zní to jako klišé, že jo? Říkají, Maria, co se budu opakuje, jaký obchodovat trendu, ukaž mi ty grafy, že jo? 30 tajných indikátorů, ale ono jako třeba, my jsme teďka třeba dělali vyhodnocení jednoho obchodního systému a chtěli jsme dělat jako jeho statistiku a filtr na zlepšení výsledku. To je fascinující, že vlastně zkoušeli jsme filtry typu přes nějaký různý indikátory a dny v měsíci a jako z money managementu, počet zisků, počet ztrát v řadě a tak dále, který by se to pravidlo na to napasovalo, aby se zlepšily výsledky. A nejlíp vyšlo to, že bude primitivní filtr, že kdyby se vzalo třeba ten vzorek třeba posledních 500 obchodů a long obchody by se filtrovaly tak, že by měly být ve směru růstu, třeba to se definovalo podle buď to vyššího high na trhu nebo podle nějakého klouzavého průměru, že cena je nad ním prostě nějaký nejprimitivnější určení v trendu, to, co v grafu vidíte, trh roste, tak je rostoucí trend, klesá, je klesající trend. A naopak shorty se budou brát pouze, když bude klesající trend a nebudete v případě klesajícího trendu vstupovat do long pozic, tak takováhle primitivní myšlenka měla vlastně nejlepší efekt jako filtr na výsledky, to jako zlepšení výsledků té strategie. Jo? Takže obchodujte prostě to, co trh vám nabízí, a věřte mi, že většinou jsou to primitivní myšlenky. By se divili někdy, kdybyste viděli obchodovat bankovního tradera, když se ho zeptám, hele, prosím tě, jako proč tady jste jako v pozici, a on mi řekne, protože to bylo levný nebo protože to bylo drahý. Jako, a to říkám, to jako všechno. Já jsem čekal, že vám to spočítal nějaký sálový počítač, který máte na Manhattanu 30 pater jako v podzemí a spočítali to z vesmíru, ještě NASA vám k tomu pomohla. Ne, prostě ten trh byl na 5 lety minimum byl velmi levnej, my jsme potřebovali doplnit portfolio, chyběly nám eura, tak jsme prostě koupili Eurolibru za tyhle prachy na téhle úrovni, protože to prostě bylo levný, jako bylo to na extrémně dlouhodobým supportu a rezistenci, jako SR zóně. Takže tím chci říct opravdu, že byste se divili vy začátečníci, který třeba ještě nemáte jako tolik ty zkušenosti a myslíte si, že to je pouze v těch ultra těžkých, složitých věcech, že se dá obchodovat jednoduše. Jo? Psychologický profil profesionálního profi tradera, tak prostě jednoduše. Úspěch je zásluhou trpělivosti, zkušeností, vždy používat stop lossy, to je jasný. Jako, takhle, stop loss nemusí být jako zaranej v trhu vždycky, ale prostě mít tam třeba mentální stop loss, takže v tom trhu prostě být, hele, tady už bych to prostě utnul, nenechal bych přesto projít třeba na 2% ztrátě nebo cokoliv jiného, ale mít tam prostě nějakou stop hranici. Jo? Není dobrý s tím trhem bojovat, říkat si, hele, ono se to jedno otočí, no, nemusí, jako jo. Jako můžete potom mít to pravdu, ale třeba o půl roku později já vám to smažím účet. Pamatujte si myšlenku zase, taková myšlenka, kterou si třeba můžete poznamenat, jakoby, a to je taková moje oblíbená, že trh dokáže být déle iracionální, než mi likvidní. Jo? Takže kdo mi tenkrát říkal, hele, ta akcie, nějaký typ akcie, to je fakt nesmysl, to je fakt nesmysl, ona pořád roste, to je iracionální, já budu shortovat, no ale ona rostla už 2 roky, jako jo, a on jako už není likvidní, takže pozor na to. Takže asi tak, no. Ignorovat názory jiných, tak jde o to prostě, že jo. Prostě máte svoji strategii, svoji hlavu a vaše pravidla myšlenky, to máte obchodovat, že jo. A to, že, nevím, tamhle Lucka Borhiová na Nově řekne, že očekávají, že půjde euro dolů, tak to neznamená, že budu shortovat euro, jo. A ještě jsem si všimnul, že hodně lidí třeba vlastně čte ty názory jiných, paradoxně tehdy, když třeba jsou v nějakým jako průšvihu. Třeba měl jsem klienta a ten byl nějaký velký otevřený ztrátě třeba na USD CAD a on vyloženě vyhledával potom ty analýzy z USD CAD, aby jakoby měl to oprávnění v tom obchodě. On věděl, že už tam byl velký ztrátě,
neměl by tam být, ale čte jako pak čte ty analýzy ten člověk, aby jako ta dušička dostala jako pofoukáno, že jako by vlastně, hele, on to vlastně říká, že ten trh teďka jako je nesmysl, že by měl dojít brzo obrat, tak vlastně čte ty názory, aby jako se uchlácholil proto, aby jako měl to oprávnění v tom obchodě, v té ztrátě zůstat. Takže to je taky nebezpečný, jo. Studovat trh, tak to je asi každému jasný, prostě musíte, že jo, trh, který obchodujete, musíte mu rozumět, znát ty důležitá místa, těch reverzních oblastí, ty SR zóny. No a pokud systém určí, že jo, vstupte nebo výstupte z obchodu, že jo, tak to prostě uděláme. To znamená, že když ten systém obchoduju, věřím mu, tak ho musím ten systém dodržovat, mít k tomu tu disciplínu, jo. Zodpovědnost samozřejmě za ztráty, profit, že jo. To je taková ještě taková myšlenka, nebo spíš jako příběh. Měl jsem klienta a ten vlastně začínal obchodovat, měl jako velmi malý kapitál, začal prostě z mikroloty, třeba kapitál $500 a dělal strašné chyby. A on vlastně o nich věděl. Já jsem mu říkal, hele, ale to není dobrý takhle obchodovat. A on říkal, hele, víš co, Ondro, já teďka obchodu s málem, já neboj, až tam potom budu mít kapitál větší, až se to naučím, tak nebudu tyhle chyby dělat a budu tam fakt mít ty stoplosy a brát to zodpovědně. A já jsem mu říkal, ale ty musíš i s tím kapitálem $500 se chovat, jako kdyby tam bylo 5 milionů, protože vlastně jinak se to prostě nenaučíš. Ty to prostě musíš vlastně v tom štovat zodpovědně a naučit se to i na tom demo, i na tom malém live účtu, jako kdyby to byl kapitál velký. Jinak se to prostě nenaučíš, jinak to budeš furt jako odsouvat, posouvat, jako až někdy, tady, toto, to není dobrý, takový výmluvy pro ten mozek, jo? Tak, to jsem řekl, ty emoce na trh prostě nepatřejí, měli byste vlastně obchodovat opravdu jako s kamennou tváří, že jo? Samozřejmě jsme lidský bytosti, máme občas, že jo, nějakou radost nebo prostě nějaký třeba špatný obchod, tak se s tím někým podělím, tak třeba můžete napsat na naši diskuzní fóru, se podělit o vaší psychologii, nebo pokud obchod třeba v týmu, máte kámoš, kamarád, tak třeba napsat smajlíka, hele, dobrý, ropa mi dneska vyšla, ale jako to je celý, ne, jako že bych opravdu by mě to mělo jako ovlivňovat, jo? No to je zajímavý to, co zmiňuješ, vlastně ta kombinace nejenom jakoby toho chladného, že jo, analytického přístupu, ale samozřejmě i nějaké té empatie, oni trošku stojí naproti sobě, tyhle ty dva přístupy a oni se bohužel do toho tradingu hodí v obě, z hlediska psychologie, pochopit, poznat ten trh, co tam si je schovaný zatím, ty rozhodnutí těch jednotlivých lidí, ale zároveň to umět vyhodnotit chladně, logicky a nehroutit se z toho. Další věc, prostě obchody vlastně, by obchodník vlastně měl vlastně plánovat předtím vlastně, že jo, než se obchod otevře. Ne, že, hele, dobrý, vstoupil jsem do obchodu, no, ty, a kam já vlastně, hele, dám take profit? Co já vlastně od toho obchodu čekám, kam já dám stoplost? To je špatný přístup. Já vlastně vstoupím do obchodu a vím, že ta bitva, že jo, je vlastně předem už rozplánovaná. Vím, že vstupuji do obchodu proto, že čekám růst nebo pokles sem, tam je můj take profit, a kdybych se mýlil, tak bych vstoupil do opačné pozice, takže vlastně půjdu na stop lossu, že jsem se mýlil, ta myšlenka mi nevyšla, tak dám sem stop loss, že jo. Takže prostě logický místa v trhu, jo. No a samozřejmě mít prostě přesně napsaný obchodní plán. Obchodní plán je vlastně jakoby pravidla obchodní strategie, to je pouze jiný název, ale obchodní plán, obchodní systém, obchodní strategie, to je vlastně to samý, prostě napsaný ty pravidla, proč a z jakého důvodu vlastně vstupujeme do té konkrétní pozice nebo vystupujeme a jaké obchodujeme trhy, jo? Tak, další jenom body. Buď být flexibilní. Samozřejmě to znamená to, že když vám funguje myšlenka 14 dní, že vstoupíte do trhu, dáte si 50 typů stop loss, 50 typů take profit, tak to je ta konstantní myšlenka, že ta není moc flexibilní, s tím si asi nevystačíte do konce obchodní kariéry. Jo? Tak samozřejmě je potřeba se umět tomu trhu přizpůsobovat. Jo? To je vlastně myšlenka, přizpůsobujte se tomu trhu, trh se nepřizpůsobí vám, vy musíte jemu. Vidím, jaká je volatilita, vidím, co trh nabízí, že se hýbe hodně málo, tak tomu uspůsobím ty pozice, uspůsobím tomu ty stoplosy, ty profity. Jo? Přiznat si pravdu, svatý grál neexistuje a obchodování ho nepotřebujeme. Plánovat své obchody, nemyslet na peníze, další věc, jo. Nemyslet na peníze znamená, že vlastně peníze jsou jako pro člověka samozřejmě emocionální, tak to je logický, jo. Ale myslím to takhle. Hlejte, třeba obchodník obchoduje jeden lot na Forexu, velkou pozici, lot, a teďka třeba je ve ztrátě
100 pipů. Víte, že třeba eurodolar je třeba jeden pip je 10 dolarů, takže 100 pipů, což bude těch 1000 dolarů, dejme tomu nějakých 22 000 korun aktuálním kurzem. A obchodník si řekl, obchodník přístup správný je 100 pipů ztráta, tak co, bylo to v rámci systému, jede se dál, je to v rámci mýho money managementu, v rámci účtu, nic, co jsem nedělal, prostě jsou to pipy, tak musím 100 pipů, nebo bych měl vydělat nějaký pipy, ale prostě jako je to běžný součást systému. Špatný přístup je, ježiš, 100 pipů, no, to je 1000 dolarů, to je 22 000 korun, sakra, to mohlo být tamhle, já nevím, horský kolo, nebo to mohlo být tamhle víkend, já nevím, tamhle v tom hotelu a podobně, tak samozřejmě tady to přemýšlení jako vám jako nepřidá na kvalitě obchodu, jo? Tak to pozor na to. Jako přepočítávat pipy na hotely anebo na restaurace není dobrý. Tak, emoce, na to jsem to už bych se opakoval, vy jste zodpovědní šéf, o tom jsem vlastně se bavil, jak jsem říkal, ten přístup toho klienta, i když obchodujete s malým kapitálem, učíte se, tak tomu přistupujte, jako kdybyste měli pod správou miliardu, prostě zodpovědně. Vy jste zodpovědný šéf a vy jste vlastně jako portfolio manažer svých peněz, tak se chovejte i k těm 500 dolarům, jako kdybyste byl majitel hedžového fondu a tak zodpovědně. Tak se naučíte ty všechny ty principy a postupy a budete to brát zodpovědně. Jo? Změňte slova ztráta za výdaje, to jsem mluvil, jaký to má vlastně jako kouzlo, že jo, ten jazyk, že jo, když vlastně nebudeme tomu říkat, protože obecně, že jo, když budete říkat stop lossům, že to je prohra a ztráta, tak ono to zní jako ztráta, to jako může být samozřejmě v lidském životě jako velká ztráta, bůh ví čehokoliv, ale nebo prohra, to zní hrozně. Já jsem třeba zažil klienta, který říkal profitům výhry. Říkal, hele, teď jsem vyhrál ropu, hele, teď jsem vyhrál zlato a teďka sázím long a hraju short a podobný ty, tak jsem mu říkal, to jako tímto jako jazykem jako bude velmi těžký být jako seriózně ziskový, jo, takže prostě pro mě je lepší říkat stop lossů výdaj a jako nebudu říkat profit targetu výhra, ale prostě je to profit target, jako zisk, jo. Obchodovat samozřejmě uvolněně, že jo, užívat si to, prostě obchodovat s takovým kapitálem, prostě, které je pro mě vlastně na pohodu, že jo, tak budete obchodovat ziskově. Obchodní deník, k tomu se dostanu. Tak. O tom jsem se bavil, že jo, mnoho lidí prostě hledá svatý grál, pak ho nenajdou, takže řeknu, hele, mně vlastně stačí, kdyby ten systém měl úspěšnost třeba jenom 95%, jo, a pak si řeknou vlastně, hele, já jsem taky nenašel, tak mi vlastně stačí, kdybych našel systém s 90% úspěšností. Jo? Oni ho třeba najdou. Takový systém existuje. To je systém, který totiž neuzavírá ztráty. To znamená, že oni obchodují, mají obrovskou úspěšnost, protože berou tak malý zisky, jsou v obchodě, trh jde do zisku 4, 5, 10 pipů, berou rychle zisk, tak oni udělají. Ze 100 obchodů udělají 95% obchodu ziskovej, protože nemají stop loss, když je trh proti ním, tak riskují 100-300%, ten trh se jednou otočí, oni to uzavřou na tom zisku, oni přetrpěli 200 pipů ztrátu, aby to pak uzavřeli na 4 pipek zisku, jo, ale potom v těch 5% se jim to nepovede a potom ty jako jeden nebo dva obchody jim smažou ten účet nebo jim smažou těch 95% titěrných minizisků. Takže oni mají tu úspěšnost, mají radost, že obchodujou vlastně jakoby s úspěšností, že mají tu pravdu, ale nemají ty peníze. A to, jakoby, to je taky velká chyba. Jo? Si říkám, chcete mít pravdu nebo peníze? Třeba zajímavý je, že někteří moji známí, kteří spravují peníze v hedžových fondech, tak oni obchodují třeba s úspěšností, třeba okolo 50, někteří dokonce s úspěšností pod 50%. Oni opravdu jako nemají moc pravdu, ale mají obrovský peníze, protože prostě sice ano, když mají ztrátu a ztrát mají třeba jakoby více než těch zisků, ale ty ztráty mají tak malinký, že je včas zastavěj, ale když se trefějí, tak dokážou z toho zisku vymáčknout jakoby opravdu prostě maximum vymačkat a ten zisk je třeba 5x, 6x větší než ten stop loss, který riskovali. Takže opravdu je to takzvaný tom RRR, jako risk-reward ratio, jako poměr riziku a zisku. Jo? A naopak začátečník chce mít tu pravdu, takže bere obrovský ztráty, malinký zisky a ten profík
ten nechce mít tolik pravdu, ten prostě chce peníze vydělávat, takže naopak jakoby dokáže mít větší zisky než ty stoplosy, jo? Zajímavý je ten trading. Tak, poučka, jedna asi nejoblíbenější. Pokud je pro vás trading psychicky náročný, bojíte se v každém obchodě ztráty, jakože sledujete na tom prostě telefonu každý ten obchod a bojíte se a jedete v autě, sledujete ty pozice, tak jednoduše snižte pozice na minimum, respektive na takovou částku, aby případná ztráta pro vás nebyla psychicky ničím. To znamená, zajímavý je, že statisticky, že jo, víme, jaká je, jako je jako obchodní úspěšnost na live účtu. To jsme si říkali. A když se dělali různé soutěže na demo účtu, tak tam bylo jako mnohem více procent ziskových obchodníků, nežli to, jakoby těch 80-20 na live účtu. Bylo to třeba okolo i 40-60, někdy dokonce 50-50. A přitom to byl stejný trh, stejný data, ale prostě nebyly tam ty reální peníze, ty emoce. Tak já říkám myšlenku, pokud chcete být ziskový na live účtu, tak obchodujte na live účtu tak, aby to pro vás bylo, jako kdybyste obchodovali na demo účtu. Bez emocí a takový pozice, u kterých prostě budete zívat a pohodička, třeba jsem v pozici, nic to se mnou nedělá, je to prostě nic. A tak to bude bez emocí a budete dodržovat přesně vaše pravidla, nebudete posouvat ty take profity a ve strachu, že přijdete o zisk, ukončovat předčasně ty zisky, protože prostě to s váma nebude nic dělat. A to je to, kde chcete být a kde musíte být, jo? Můžu potvrdit, no, že i první můj přechod z dema na reál byl celkem kritický emocionálně, takže to je přesně ono, že člověk se na to musí nějakým způsobem zvyknout a to, že na demo obchodoval nějaký nesmyslný objemy a částky, tak je jasný, že potom na reálním účtu je potřeba na to začínat postupně, když ta člověk začíná. Tak, další poučka, špatné obchody nebo špatný obchod je minulostí. Ano, to by se měl poučit, chybu neudělám, ale není dobrý nad tím prostě plakat 14 dní, že jsem prostě, že jsem měl stop loss, to jako fakt ne. Trh nemá paměť, trh si nepamatuje, jakože tenkrát mi říkal klient jeden, říkal, ale teď jsem měl 3 stop lossy, tyjo. Saď se, Ondro, že teď půjdu další obchodu a zase ten trh si pro mě půjde. Oni snad o mě vědějí, jako nikdo o něm samozřejmě neví, pouze on zadával stoplosy na místa, kde byla opravdu šance, že ten trh tam prostě půjde na nelogický místa, jo, takže vyloženě se jako chodil naproti tomu trhu, jo, tak jsem mu říkal, zkus zadávat take profity tam, kam dáváš stoplosy. Další velký problém s psychologií mají obchodníci, což jsem si všiml, kteří mají problém vlastně, že obchodují jiný časový rámec, než jim třeba vyhovuje, a to třeba ne, třeba z časového hlediska, že by si řekli, hele, teď vlastně ty pracuješ celý den třeba a prostě různý, každý má různý zaměstnání, ale vlastně tak obdivuju, že obchoduješ na 5minutovém grafu, což je jasný, prostě obchoduješ bez stresu, na to nemůžeš mít čas a prostě tu jakoby přípravu a ten klid na to, tak prostě samozřejmě, takže to je jedna věc, že prostě lidi vlastně se jako ženou přes sílu dojít do time frameu, na který prostě nemají časové možnosti. No a nebo je to prostě opravdu ta psychologická stránka, že takováhle jednoduchá věc opravdu má obrovský vliv na i třeba pomoc obchodníkovi. Byl u mě třeba pán a obchodoval intradenně a jakoby měl na to čas, ale prostě neměl na to psychologii, neměl na to prostě jakoby tu hlavu, mu to prostě nevyhovovalo, tak jsem říkal, hlejte, přejděte na H4, D1, přišel ke mně a asi za kvarta říkal, ty, to je neskutečný, jste měl pravdu, takováhle jako nepatrná změna časového rámce a říkal mi, hele, najednou, já jsem jiný člověk, najednou nemusím u toho sedět celý den 8 hodin v kuse, pane Hartmane, najednou prostě mám na všechno víc času na obchod, víc času na přípravu, nestresuju se, zadám tam obchod, jdu si cvičit, jede si na kolo a tak dále, jde ven se psem a najednou prostě našel to, co mu vyhovuje, takže
A samozřejmě může být obrácený extrém, může to být třeba obráceně. Měl jsem zase pána, který obchodoval na denních grafech, protože to viděl třeba někde na nějakým webináři, tak se vyloženě nutil do D1 a zjistil, že na to prostě zase nemá trpělivost tam, že prostě D1, že si okousal všechny nechty, prostě nemá na to tu trpělivost, porušuje pravidla, vystupuje přehnaně, protože prostě chce nějakou akci, tak naopak je lepší, aby on obchodoval třeba swingově nějaký H1 nebo M30 grafy, a než aby se trápil na tom. Takže opravdu i změna jako časového rámce může mít obrovský vliv vlastně na celý váš trading, jo. K tomu vlastně patří tajto, ten obchodní styl, že jo, tak je to jasný, že jo, day trading, to jsou ty intradenní, že jo, to jsou ty minutový časový rámce, swingový nebo střednědobý obchodování H1, H4 a poziční dlouhodobý trading, to je spíš jako D1 a vejš, jo. Tak i takováhle věc, mi věřte, má obrovský vliv na psychologii tradera. Taková jakoby, zamyšlení, že vlastně, když vy jste v longu, je někdo v shortu, když se vy trefíte, vlastně vy jste v longu, někdo je v shortu, trde nahoru, trefili jste se, vy vyděláte, někdo vlastně, kdo prodal, nebo kdo se toho zbavil, nebo je v shortu, tak vlastně prodělal. Takže každý dolar, který vlastně vyděláte na trzích, musel někdo prodělat a jenom uvědomit si teda, na které straně rovnice chcete být. Jo? Tak. Další poučka, tahle nepatří k mým oblíbeným, ale přesto jsem ji tam dal, protože je taková zvláštní, ne úplně se z ní stotožňuju, ale někomu pomohla, tak ji tam prostě dávám. A to je hlavně pro ty perfekcionisty, kteří prostě jsou zklamaní, když mají stop loss, tak říkám, hele, zkuste jít do každého obchodu jakoby s tím, že to jakoby může být ztráta, to znamená vstupuju do obchodní pozice, a vlastně jakoby v hlavě řeknu si, dobrý, že jsem vstoupil, jsem tam zadal obchod podle plánu take profit stop loss a už na to nekoukám, už to bude asi ztráta, nechám to být. Když ta ztráta je, tak jsem to vlastně čekal, bylo to podle plánu naplánovaného stop lossu, když je take profit, budu mile překvapen. Takováhle jakoby věc vám jako pomůže to, že do těch obchodů nebudete šahat, hrabat. Zajímavý je, že mi často říkají lidi, že největší prachy vydělali v tradingu na nějaký dovolený. Je vlastně obchod na dovolený, protože zadali obchod, nehrabali do toho, nechali tam ten původní take profit, ten trh tam fakt došel a naopak, takže vlastně toho nehrabali. Naopak, když mají hodně času, protože těch obchodů jakoby šahají hrabou, tak vlastně dají třeba ukončit obchod dříve a pak je sakra, že já jsem nevydržel. Já jsem byl v tom shortu na dolar jen, čekal jsem těch 108.00, ukončil jsem to na 109.00, mohl jsem ještě 100 pipů vydělat. Tím teďka nikomu neradím, abyste shortovali dolar jen za aktuální tržnice, když dneska teda moc pěkný. Tak. A takový emocionální mistrovství je neumít žádný očekávání, což samozřejmě to už chce velkou sílu v emocích. To je pravda a teď jsem zrovna nad tím prostě debatoval s jedním kolegou a jsme se bavili o tom, jak vlastně všichni něco očekávají jako o trhu. Hele, kdy by ropa byla, nebo hele, půjde ropa na 100, hele, půjde Nasdaq na 14 000 a tak dále, že jako furt něco jako očekávají a já vlastně říkám, mě vlastně jedno, co udělá trh, mě jedno. Já nečekám od trhu nic, já prostě zareaguju, až to tak udělá. Hele, já na téhle úrovni budu prodávat českou korunu, tady třeba euro a tak dále, jako vlastně obchodu tu realitu, až to tak udělá, splní moje podmínky, ale to, jestli ten trh bude dlouhodobě tady nebo tady, tak jako já vlastně jako nemám pro to očekávání, jo. Jsem právě měl nějaký teďka rozhovor pro nějaký noviny, nevím, jestli to byla E15 nebo nějaký, prostě nějaký časopis a ptali se mě, jako kam čekám třeba korunu. Já jsem samozřejmě na to musel jako nějak odpovědět, prostě jakoby, musel jsem na to něco říct, jakoby, jako nějakou odpověď profesionální, ale vlastně jako první jsem řekl, že to je vlastně jedno, jako já jsem trader, já nejsem analytik, mě je jedno, kam půjde koruna, já ji prostě zobchoduju, já jenom chci, aby byla volatilní, aby se hejbala, tak na ní vydělám, že jo. Přesně, být flexibilní. A to si myslím, že možná může být to téma, který můžeme za 2 týdny klidně i vybrainstormovat. Myslím, že tohle na tohle určitě budou nějaké dotazy, ne? To by mohlo být zajímavé. Tak, trading je nuda, tak je to samozřejmě
samozřejmě, no trading by měl být nuda, to je samozřejmě, že jo, protože jde o to, že i čekání na obchod je vlastně obchodování. Příklad, jo, příklad, tyjo, ten čas teda, to je ten nemilosrdný. Máme hodinu už, no, skoro. Ale už ten závěr bude rychlejší, když zase jsem to nedodržel, protože jak mi to baví prostě tak si o tom, tak prostě zase jsem zabrousil do témat. Ale v rychlosti teda. Trading je nuda, nebo by měl být nuda. A dám příklad, jsme klienta, který byl velmi úspěšný, tak jsme mu doporučili, hele, začni obchodovat na full time, prostě obchodovat při práci velmi dobře, pak ukončil práci, šel obchod na full time, viděl jsem ho po pár měsících, říkal mi, hele, paradoxně to není tak dobrý, jako když jsem byl v práci. A já říkám, proč? A on mi říkal, hele, tak první den jsem byl doma jako na full time, čekal jsem na obchod, obchod žádný nebyl, nebyl žádný signál, vrátila se manželka, říkal, že to může manželka, vrátila se manželka z práce a říkám, tak co, kolik dneska vydělal peněz? A on říká, no, jako nic, že jo, čekal jsem na signál, žádný nepřišel, trhy byly mrtví, byla malá volatilita, no a ona ho vlastně vystresovala z toho natolik, že další den zase čekal na obchod. A on v domění toho, aby se jako nebál té ženy, že mu řekne, jako nevyčte, že zase nic neudělal, žádný obchod, tak tam v tom trhu rychle něco našel, aby se jako nenudil a udělal nějaký obchod, samozřejmě porušil pravidla, obchod byl ztrátový. Takže jako jenom v principu v rychlosti s tímto se potýkal, než si museli s tou ženou jako vyříkat, že opravdu i to čekání na obchod prostě je obchodování a právě předtím v té práci, jak vlastně pracoval, tak se vlastně věnoval tomu obchodování opravdu jen tak těm kvalitním obchodům, protože měl prostě málo času, tak vlastně obchodoval jen ty kvalitní signály. Teďka najednou měl času hodně, tak obchodoval i ty nekvalitní signály. To jsem chtěl říct, jo? Píše mi tady někdo, Matěj, Bartko, děkujem pan Hartman za přednášku, já jako trader začátečník považujem vaše vědomosti a vaši ochotu jich sdílet za neocenitelné. Super, děkuju, toho si vážím, děkuju, Matěj. Děkuju moc, Matěj. Tak, jdeme dál, ať to trošku zrychlím. Vypadá to teda, že to otázky jsou už tady mraky, ale budeme jim teda věnovat tři, což je super. Prosím vás, vy doma u televizních obrazovek, to zní dobře, ptejte se nás, dávejte tam dotazy, čím víc, tím líp, ptejte se, pište komentáře, protože my to všechno potom uložíme a ten příští webinář právě bude o těch dotazech, budeme si jeden po druhém říkat, odpovídat. Teďka teda zpátky přednášce, abych to zrychlil. Vnitřní sebeanalýza, je to důležitý prostě pochopit sebe sama. Máte tady několik otázek, na které byste si měli všichni jakoby odpovědět. Jestli berete trading jako biznis seriózní, mělo by to být ano, proč obchodujete, že jo, pro peníze, to by měl být ten důvod. Ne proto, že to vypadá pěkně na Instagramu, když se tam fotíte s tím monitorem, že to vypadá jako fajn, nebo že někomu říkáte, ahoj, já jsem Honza Novák a jsem forexovej trader, že to vypadá jako pěkně, zní, ale to by neměl být ten důvod, opravdu důvod by měl být ten prostě pro peníze. Když jste připraveni vstoupit do obchodu nebo vystoupit, máte stanovený cíl nebo plán a tak dále, jaký máte pocity při zisku, ztrátě, při zisku nebo při ztrátě, co ohledně obchodování by vás přivedlo k hysterii, šílenství, zlosti, racionálnímu chování. Většinou je to, říkají mi lidi, no, když jsem v obchodě na plný polní, to znamená jako na plnou marži a zapomněl jsem stop loss a vypadnul mi internet a blíží se NFP report první pátek v měsíci, tak to samozřejmě jako naštve. Takže i na tady to byste měli připravený záložní internet nebo číslo na broukra nebo prostě platformu v mobilu a v obchodu. Takže jakoby i na ty neočekávaný, ale nebezpečný věci musíte být připravený a tím pádem je vlastně eliminujete. Prostě takzvaně prostě hedžujete riziko. Jste na to připravený. Jo? Jste chamtivý? I na to byste si měl zpovědět. A samozřejmě, já to teďka nechci, abych tady tak jako četl, ale vy teďka sami doma si teďka na to opravdu poctivě zodpovězte. Jo? Obchodujete přehnaně? Je někdo z vás doma, kde víte, si říkáte, hele, asi obchodu víc, než bych měl, no. A jaké jsou další vaše slabé stránky. Tak to jsou takové ty základní otázky, na které byste si měli třeba i napsat doma poctivě, odpovědět sa tuškou na papír a věřte mi, že víc pochopíte jako to svoje myšlení a vůbec, jaký jste trader, jo? O tom jsem mluvil prostě,
Trading je neskutečný biznis, samozřejmě nelítostný tím, že obchodujeme z domova, tak vlastně nikoho, že jo, to řekl, třeba, když třeba máte biznis jako třeba v restauraci nebo něco vyrábíte, tak samozřejmě tam se stýkáte osobně a ten, hele, prosím tě, stalo se mi tohle, říkáte tomu business partnerovi něco, je to samozřejmě o nějakých vzájemných stazích, ale tohle v tradingu vlastně není. To vlastně jako je odosobnění, takže samozřejmě je to obrovské jako nelítostný trh. Jako to, že jste na zlatě long a ono dolů, a vy si říkáte, pane bože, proč já, tak to samozřejmě nikoho jako nezajímá v tu chvíli, jo, takže proto říkám, že je to prostě nelítostný boj a je to pouze o vás, jo. Chyby při obchodování, přehnané obchodování, to jsem bavil, takzvaný overtrading, jako nadměrné obchodování, nedostatečná perspektiva, to je, že jo, když někdo obchoduje graf H1, tak samozřejmě nemusí ho zajímat, no pardon, když někdo obchoduje graf M5, tak samozřejmě nemusí ho zajímat, jaký je trend na grafu V1, to je jasný. Ale když někdo obchoduje graf M5, tak by měl vidět třeba, hele, blížíme se k nějaký důležitý zóně, třeba na M30 nebo na H1, prostě mít tu perspektivu. Nekoukat na ty trhy takhle, jako v rouře, jenom to, co právě vidím, tu cenu, ale podívat se na ten váš graf globálu, kde jsou důležitý místa, jaký je trend, co by ten třeba váš obchod mohlo někde, jaký místo ovlivnit, jo? Strach, o tom jsem se bavil několikrát. Nejčastější strach prostě, že je strach ze ztráty zisku. Proto uzavíráte v obchody předčasně, protože jste v pozici, říkáte si, ježmarja, už jsem hezky v zisku, to je paráda, to český přísloví, že jo, československý přísloví, lepší vrabec hrsti, nežli holub na střeše, tak samozřejmě, že jo, to platí v tradingu a není to dobré přísloví pro trading, jo. Další chyby, zůstáváte v pozicích dlouho, že jo, očekáváte příliš mnoho. Prostě nejhorší je od obchodu čekat home runa, říkat si, hele, já jsem teďka v ropě, ropa je třeba okolo $60 a neříkat si, hele, tyjo, teď toupím do obchodu a jdeme na 70. To jako není ten správný princip, jo. Jste chamtiví, to jsme si řekli, že jo, trh dojde k take profit, říkáte si, hele, dobrý take profit, já chci víc, posouvám take profit wave, no on se otočí a půjde ke stoplosu, že jo. Trading není investování, neposlouchat, to jsem říkal, svatý grál jsem říkal. Snažíte se vynalézt kolo, to znamená, tradeři často, že jo, jsou jako prostě, jakoby prostě kutilové a co jim prostě naučím, co jim řeknu a oni to udělají jinak, snaží se vlastně věc, která už je, funguje, existuje, dělat jiným způsobem, takže taky není dobrý. Prostě už to je, funguje to, tak proč to nedělat, že jo. Vynalézavost, myslím, jako tu flexibilitu, ne vynalézat to kolo znova, vytrvalost, flexibilita, poznat sebe sama, to jsem řekl, tu sebe. Víte, tady už hodně věcí opakuju, protože už to bylo a i se tomu potom budeme věnovat za těch 14 dní. Mimochodem, tady ten poslední bod, tím, že jsme největší portál v republice, tak nám chodí denně stovky třeba dotazů a občas nám, nebo občas docela pravidelně nám chodí třeba dotazy typu, dobrý den, vážený tým FX Street, chtěl bych se zeptat, dneska long nebo short, děkuju. Za prvé občas třeba on se celý ten pán ani nepodepíše, nebo nenapíše ani třeba jaký trh, ale my vždycky na to napíšeme, jestli si nejste jistí, jestli long nebo short, tak zůstaňte stranou. Ten trh vám jako neuteče a jsou další příležitosti. A hlavní obchodování neberte jako to myšlení, že by to bylo jako, že by to bylo jako počasí, jako dneska je, dneska jak bude, jestli hezky nebo ošklivě, bude snížit nebo pršet. To není, že já, trader, se ráno probudím, řeknu si, hele, euro, dolar dneska long nebo short. To mě jako nezajímá. Já mám svoji strategii a sleduju euro, dolar a v obchodu tehdy, když jsou splněny moje pravidla. To znamená, hele, euro, dolar, dostal se mi na tuhle SR zónu, je tam čisté místo, takzvaná pro mě čistá price action, je tam průraz, vstupuju 3 pipy pod tím swingem na průraz, sell stopem, take profit nejbližší následující SR zóna. To je u mě vstup. Ale že bych jakoby měl to nějaké to očekávání jako počasí, to fakt ne, jo? Obchodní deník, jedna z nejklíčovějších věcí v celém tradingu, pardon, v celé psychologii tradingu a opravdu ví se statistiky, to samozřejmě umí i ten váš broker, jako tu evidenci obchodu, ale zde je klíčová ta poznámka. Tam si psát ke každému obchodu svoje pocity, emoce, chyby. Příklad, jenom v rychlosti. Bude třeba váš obchod, zisk třeba $200, poznámka bude. Hele, bylo to porušení pravidel, měl tam být zisk $300, ukončil jsem to předčasně. A tento typ poznáme ke každému obchodu vaše hodnocení a pak si projít třeba každý víkend, v sobotu, v neděli, ty obchody v tom týdnu, poučit se z nich, tu chybu příště neudělat,
a opravdu to mít napsaný černý na bílým a uvidíte, že spoustu chyb, které jste udělali, vlastně udělali jste kvůli porušení psychologie, disciplína, nevšiml jsem si, že je nějaký fundament a tak dále, spousty chyb a psát si tam ty poznámky. Potom právě, ten, jak tomu říkám, každý obchod má ten svůj příběh, že jo. Ideálně ještě fotit si obrázky, jak vypadal obchod ve vstupu a ve výstupu, abyste viděli, co jste udělali špatně, jestli se dalo někde lépe nebo hůb, nebo třeba lépe za stop loss nebo take profit, jo. 10 pravidel, tohle vlastně budou ty, to je vlastně součástí toho e-booku, který vlastně po tom dnešním webináři vám vlastně bude zaslán, nebo kdo si o něj pravděpodobně napíšete, tak vlastně napsal jsem i e-book, který má několik stránek a tam jsem vlastně shrnul tyhle a popsal tyhle ty body, takže to je v rámci toho e-booku. Tak, dostávám se tedy na závěr, než půjdu ještě na závěr a než se rozloučíme, tak tady jenom ptáte se často na nějaký semináře, které teďka byly omezený kvůli té situaci, tak kdo by měl zájem se začátečníků, možná i středně pokročilý, tak pořádáme seminář vlastně 17.4., což je tuším příští sobotu. Je to teda celodenní seminář, jmenuje se Juniorská škola tradingu Forex raz, dva, takže juniorská škola tradingu, blížší info máte u nás na FX Streetu a bude to vlastně živej přenos, nebude to formou jako webináře, že bych takhle sdílel tu moji plochu, ale bude to vlastně v podstatě jako živej seminář z vašeho domova, kde vlastně máme vlastně profesionální kameru televizní, která nás vlastně bude snímat tady vlastně u nás v sídle FX Streetu a bude to vlastně celodenní seminář, který budete z pohodlí domova sledovat. Uvidíte nás jako celý, jako kdybyste byli na semináři, jak ukazujeme, kreslíme na tabuli, ukazujeme platformu a je to teda seminář pro začátečníky, pro tradery. Tam se věnujeme tam technické analýze, našim strategiím, i psychologii, i money managementu. Takže kdo by chtěl nějaké vzdělávání, tak doporučuji se přihlásit, případně koukněte blížší info na, u nás na webu fxstreet.cz. Jenom pozor, myslím, že už tam jenom pár posledních volných míst, tak jenom na to pozor, aby pak na vás bylo místo. Tak, dostávám se na závěr a tady najdete ještě vlastně kontakt na mě, soukromý, můj soukromý e-mail. Než se samozřejmě ještě potom za chvilku rozloučím, řeknu nějaký závěr, něco jako něco moudrýho nakonec, tak možná teďka dám ještě slovo vlastně Pepovi, pokud jsou ještě nějaký dotazy nebo připomínky k tomu. Určitě. Ještě dám teda důležité info na závěr, než odejdete. Ondro, já ti moc krát děkuju za prezentaci, za celý přínos. Padlo ti tam několik komentářů velmi vychvalujících, takže se určitě na ně... Ježiš, to děkuju. Koukám na to. Teď to tady čtu a to je super. Toho si pak moc cením, toho si vážím. To je pro mě vždycky nejlepší. Děkuju moc. Super, super. Tak a to důležitý informace, ta důležitá informace na závěr, ještě jednou teda připomenu, za dva týdny proběhne znovu ještě webinář s Ondrou a se mnou, to znamená, budeme tam na volný téma té psychologie tradingu právě probírat ty dotazy, co padly dneska, ale samozřejmě i ty, co si vy připravíte, tak je můžeme příště probrat a dát na to právě volnou diskuzi. To znamená, určitě se připravte na nás všechno z hlediska psychologie a kdo je u nás vlastně reálný obchodníkem, tak se už může registrovat. Jestli ještě nejste, tak si klidně ten účet zaregistrujte a následně se můžete právě přihlásit na ten webinář. Máte odkazy teďkom v chatu a určitě se nezapomeňte mrknout i na další z našich programů, jako třeba Trading Room Plus, kde obchodujeme společně s Štěpanem Hajkem nebo s Jardou Tupým a podobně. Máme i denní zpravodajství a další obsah, takže se na to můžete určitě mrknout. A jak zmiňoval Ondra, tak je tu i exkluzivní dárek a to je právě ten e-book Psychologie tradingu. To znamená, pokud se chcete dozvědět ještě něco nad rámec psychologie a mít to trošku ucelenější pohled a zdokonalovat se neustále, tak pro naše reálné obchodníky je právě k dispozici. To znamená, můžete napsat buď to mně nebo na infomail Purple Tradingu a my vám ho, pokud jste už reálný obchodník, můžete, tak vám ho můžeme poslat. Takže tady jsou ještě kontakty na nás. Kdo nemá kontakt na mě nebo Ondru, tak si ho můžete opsat a můžete
cokoliv, kdokoliv psát. Ondro, chceš ještě něco dodat takhle na závěr? Jo, určitě, určitě. Ještě na závěr dodám nějaký to. Ještě mimochodem tady mi píše pan Seidel, pan, že jsem doslova shrnul moji, jakoby, píše jako pán, doslova jste shrnul moji nepříliš úspěšnou obchodní strategii a navíc pravděpodobně jste znal moji ženu a její vytříbený postoj k mému obchodování. Tak to jsem rád, že jsem se trefil, nebo jsem spíš rád za to, že opravdu to chování jako traderů a jejich příběhů je podobný, že se to ve většině rodinách je to podobný. No. Nejlepší je, pane Seidle, když by i vaše žena obchodovala, i když pozor, oni ty ženy jsou obchodnice mnohem lepší než muži, a to i statisticky, stačí se podívat i Reggie Horner, Kathy Lee a podobný, že jo, jsou to opravdu jako věhlasní jména, a Linda Raške, že jo, to jsou prostě jako neskuteční vlastní obchodnice, mnohem lepší než muži. Tak jenom jako jsem chtěl říct, že kdyby vaše žena taky obchodovala, taky třeba jí dejte moji knížku, tak by třeba na to změnila pohled, byste se tom třeba zájemně i podporovali, ale jenom pozor na to, samozřejmě to mužský ego je potom takový, že jo, že většinou teda to, co znám já, když ke mně chodí třeba na konzultaci jako žena i muž jako spolu, jako manželé, tak prostě většinou vždycky ta žena je potom lepší obchodnice a pánové to potom špatně třeba nesou. Ale ten takovej ten. Jinak děkuju moc, mám tady teda jako super komentáře. Nevím teda, jestli všichni vidíte, nebo jakoby, co vlastně vy vidíte za komentáře, protože tady je neskutečné množství komentů. Moc děkuju. A všechny ty komentáře, na které jsme nestihli odpovědět, tak samozřejmě si je uložíme a příště na to. Jo, tady ještě, prosím tě, Pepo, tady se ještě ptá pán, jestli bych tam udělal zpátky tu moji prezentaci, asi ten poslední slide, jenom asi si chtěl možná pán něco opsat. Ne, jestli si chtěl opsat tady to, jakoby, kde bude ten náš seminář, ale mrkněte na ten web FX3, tam to najdete popsaný v sekci vzdělávání a semináře, tam najdete možnost si ten seminář objednat, je to teda celodenní seminář, anebo jestli jste chtěl tady to, tak tady je ten na mě přímo ten soukromý e-mail. Dobrý, můžu to zase zpátky klidně. Super. Tak, co dá říct na závěr? No, byl to moc hezký, příjemně strávený večer, snad se vám to teda líbilo, doufám, že jo, podle těch komentářů, a budu se těšit teda příští za 14 dní, anebo kdo by chtěl zájem už jako vyloženě celodenní profesionální seminář celý den, tak se možná uvidíme už vlastně příští tu sobotu online jakoby na tom našem semináři. Takže těším se, ať už živě nebo online, ať už za týden nebo za 14 dní zase na psychologii. Přeju vám všem úspěšný obchody a dobré kvalitní obchodní příležitosti. Moc krát díky, těšíme se za 2 týdny. Naschledanou. Děkuju.